Čau lidi, když se kouknete právě teď na můj kanál, tak mám 94 odběratelů, už se blížím ke 100. A ty, co mě znají, tak ví, že 20. ledna bylo vydáno moje první shorts. A já bych jsem ráda to oslavila, že bychom hitli 100. Dneska je 14. ledna a to jeden rok, nebo začala jsem natáčet 20. ledna. Takže mi chybí 6 odběratelů do 6 dní. Takže jestli tohle vidíš, že ještě u mě nemáš odběr, tak mi prosím dej odběr. A hodí se mi lajčík a teď poslouchej tohle Sigma songu.